třeba tam šel pod nátlakem. Pod nátlakem čeho? Langošovýho ptáka? Takhle mám větší damage a ještě to dělá F-bomby. Až najdu upgrade na N-bomby, tak budu nejsilnější zmrt v Night City. Takový upgrade máš IRL? Samozřejmě, že ne, jsem snad nepokrytý rasista. Já miluju všechny menšiny. Nastěhoval bych si je do domu, kdyby mě o to poprosil někdo. Třeba Zeman. Pip, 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 puu. Já to miluju. Penízky. Zdravím, pane Fischer. Je tu prosím uživatel rasová tolerance. Měl bych totiž vážný zájem o sexuální styk s výše jmenovaným v poloze. Lotus, pokud tu jsi, tak se prosím ozvi. Už je jen tu vážné zas. Odpovědi. Budu čekat i hřebečku. Ježíš, už je tu zas tenhle píčus. Klobásová tolerance? To je zase kdo? To už není možný, kolik těch tolerancí je. To už je doslova tak asi desátý v té rodině. Má PDF-ko normálně na ploše, kde má updatenutý, kde má napsaný všechny ty alty, který si vytvořil. Bomba no, to je fakt super. Nejméně schizofrenní divák tohoto streamu, fakt že jo. Čau to, mám přítelkyni a maturitu, to se mě dělá v tomhle chatu menšinu, nastěhuji si mě domů. Ne, lol. Jak získám tento šťam na tej upgrade? Myslíte, že to doskočím, chat? My jsme géniově, ty opice a já, ožralý kokot Agrlov, uvědomuji si, kolik ti pošlu, i když jsem nachcany jak kokot, oslavuju, mám konečně práci po 4 měsících, doufám. Jsem mrda. Jsem rád za tebe. A nic mi neposílá, jestli jsi ožralej. Tak vždycky končej, pěkně dementní rozhodnutí. Dobrý. Tak, nemusíš mířit v této hře, proto mi tak jde. Prostě super věc. Tak, jdu nahoru, jenže už je to vyčištěný, takže jenom pozbírám drobásky. Už brzy vyprchám. Vojtěchova tolerance, 20 pekorů, už brzo vyprchám. Ty vole, hovno, já toleruju všechny boží kreatury. Že jo, čet? Denis se ptá, co hraješ? Tvůj penis. Got him. Denis absolutně zničen. Ten po v tom prvním chatu už nikdy nic nenapíše. Ale jsem ukončil jeho existenci na Twitchi. Co? Proč je tady tutoriál na to, jak vylíz na žebřík? Jsem snad úplnej dement? Hra, je tohle snad moje úplně první videohra v životě, že potřebuji tutoriál, jak vylíz na žebřík? Dělá se ta hra ze mě kozy? Z jakýho dementa mě mají, když jsem se dostal takhle daleko na hard? Jsou věci, panečku. Klobásová tolerance, Vojtěchová tolerance, díky přátelé za vaše doníčka, jste velice vtipní a miluju to, že mi posíláte 25 korun, ze kterých si zcela jistě PayPal nevezme většinovou část. Co to je za level? Handshake? Vojtěčka handshake? Super počítač, to ne. Tohle bude těsk, tohle je doslova super Meat Boy level. Tohle bude těsk, tohle bude ještě prdel. Dobrý. Chat. Nemohu si dovolit pát. Shortcut jump aktivovaný. Jo? Kde je? Kde je? Nesnáším vegany. Kde je? Já jsem debil. Díky a v pohodě, 50 korun českých mě nezabije, jsem rád, že tu si pro nás lidi, hej, kteří kurva, potřebují zabavit, a když jsem napitý, tak si uvědomuji víc věci a možná jsem i víc zodpovědný, platím přes kartu Beč. What? Mě potrolili? Jakože oni mi řeknou, je tam shortcut, kdyby si spadl, a když spadnu, tak tam prostě není? Vytřeli si právě se mnou ty developeři, prdel? Pohoda, stejně to dám na first try, nejsem úplnej dement. Dobrý den, pane Fischer, jelikož si stále myslíte, že umíte hrát hry, musíme vám těmito způsoby naznačit, že prostě neumíte lol. Křížek, naučte se lozit po žebříku, ty zmrde. Co kurva? To je co za křížek? Počkej, já už se něco odevřelo. Tamhle je armor, ale jakoby to není cesta imho. Moment, jsem tu pro ten zbytek.
Rocket vykřičník Kaufland, není spolupráce aktivní tady. Proč někdo nabotoval? Proč někdo udělal komand, že vykřičník Kaufland dá support creator code Agraelus? Modík, kdo to tam dal? Chci mluvit s moderátorem, který to tam dal. Jestli někdo u kasy v Kauflandu řekne support creator code Agraelus. Já nemám support creator code. Ale co naděláš, no? Skvělý, co takhle jít do prdele? Bylo easy? Taky bych si chtěl něco implantovat do mozku. Proč tam ten žabáček Pepe s pistolí u hlavy? Čet, ne, nedělejte to, život má smysl, ok? Život bude určitě ještě super. Nechoďte za světlem. Stehnoušík za půl roku. Stehnouš, to co je za jméno? To je docela vtipný. Tolerance, díky za 25, Xmonster díky za 25. Ještě předtím byla nějaká tolerance, já to nestihám číst a upřímně. Ty vole, ani se mi nechce, že? Ještě se to samo, tak proč bych měl něco dělat? Chtěl by to video od Wartamera. Kamo, dosáhl od Wartamera, vycházejí 2 až 3 videa denně. A ty chceš video od Wartamera. To jak závislej na YouTube seš? Vyloženě lidi nemají ty vole čas na to koukat. To jsou jenom Tarantino upgradey, přesně ty developeri se soustředí jenom na chodidla. Prý tu najdu vzdálené příbuzné. Laktózová intolerance. Hele jo, moje tolerance na tyhle vaše sračky začíná pomalu, ale jistě vyprchávat. Juj, kde to jsem? Ve skateparku, poggers. To mě poser. Co to je? Trojnásobný damage. Rychle, raketomet. Kde je? Dobrý. Ty máš se mnou problém. Ty píčo. 2 až 3 videa denně je málo. Sorry, já nejsem tak vtipný, aby bylo víc videí, ty vole. Denně. Jsi zbláznil, ne? Zkus bejt denně, každý jeden den svýho života, bejt tak vtipnej a zajímavý, že z toho vyjdou 3 videa plnohodnotný. Zkus to. To nejde. Musel by bejt doslova Štěpán Kozub, chápeš? Museli by se všichni smát mým vtipům, když jedu na Moravu a mám velký kouty, rozumíš? Jsi vtipný na 3 videa max za celý rok. Dobré, če, držte píču, jo. Lžeš, podvádíš a kradeš, lžeš, podvádíš a kradeš. To nemohu tolerovat. To je Tool reference, ale otázka je, pochopí to někdo? 2 plnohodnotný vtipný videa by nešly ani z celého mýho života. Šli, Jaroslave. První by bylo tvůj život, druhý by bylo tvoje setkání se Šilou na letní Mad Monk Party tento rok. Nepopulární názor, 3 tygři nejsou vtipní. A co bude dál za nepopulární názor? Že po čem muži touží 2 taky není funny? A co dál? Že Vyšehrad není funny? OK, a dost. Teď už se jako fakt nasral pár lidí. A já jsem chcípnul z toho názoru. No ten názor mě zabil. Vyloženě jsem si to hodil. A prdel pozná středově. Mám rád Vojtíška. Tolerance? Jste taky idioti. Hail to the king. Mě zajímalo, prostě kolik do prdele donatů za 25 korun může být na tu samou věc ohledně tolerance. Jako kolik variací vás prostě napadne, než se to prostě vyždíme zcela neodvratně. Neboj Vojto, nikdy to neopustím. Já tady jsou žebříky, tudí do prdele. Ty developeři to oficiálně ztratili. Bráškové Agre, dlouho jsme se neviděli. Lepková intolerance díky za 25, tolerance Italů díky za 25, neboj Vojto, nikdy tě neopustím. To je pičus. Adame díky za 10, tolerance díky za 25, Anální kolíku díky za 2 roky, Dartaňané díky za 7, díky bratře, můj hochu. To jo, ho, přeříznul jsem ho. Byl jsem na filmu Po čem muži touží, kamo bráško, víc trapný film jsem neviděl, celé kino se smáli, jenom já jsem odesel z Poker Face, je to tak 2/10. A proč si na to vůbec, ok, dobrý, ale proč si na to jakoby šel? Tohle mně přijde zrovna jako ten typ český komedie, kde buď se prostě směješ tomu, že Langmajer vyloženě ukáže svůj penis na Instagramu. To bude drahé. A nebo je jasný, že to na tebe, že prostě jako to úplně nebude pro tebe. Buď seš ten typ diváka, který mu přijde jako pík český komedie, že Langmajer má v tomto filmu pipinku, anebo ti prostě nepřijde zas tak funny, že Langmajer má pipinku. Jo. A v tu chvíli jako si myslím, že už je to rozhodnutý, jestli tě ten film bude bavit, jestli by se na něj měl jít nebo ne.
Rozumíš mi? Kdo je Langmeier? Dobré, no. Tak to je ještě, tak to je třetí možnost. Třeba tam šel pod nátlakem. Pod nátlakem čeho? Langošovýho ptáka? Má mě se ten film líbil. Já úplně vidím, jak moje máma by na to šla úplně. No tak to ne. V tom filmu Langmeier řekl, že má pipinku. No tak Vojto, doslova tady jsou top, tady jsou funny scény, co to dubbing a sdílnu tě s tím na Facebooku. Blom si píše, má ta hra vůbec konec. Vy to hrajou 2 hodiny, je beti. Jo takhle, jo, ona je teďko v early accessu, tohle je první epizoda. Slyším, že mě chceš na svém Instagramu. Takže konec ještě nemá. Langmeierovo péro, dík za 25 korun, děkuju. Filmová tolerance, dík za 25, nesuď knihu podle obalu. Filmová tolerance. Netolerance, nůžky jsou mnohem hezčí na sledování než dva borci po gule v sobě Imho. Toleranční poplatek hodil 25. Chat. Mám už to fakt jebe, normálně z té tolerance. Já to ochladím. To dneska jako budu poslouchat jenom toleranční donaty. Všichni jsme tolerance. No, tak to byste měli začít donatovat pod jedným jménem a přeházíte určitě Lukáše, když jste všichni jenom, stejní. Aby mě kámoš hodil do Valmezu do Elektra pro Nintendo Switch a kámoš, že ale půjdeš s náma na film a že mi ho zaplatí, já za to nemohu, já chtěl jenom Nintendo Switch sač. Te idiot. Vojto? Hold, budeš muset tyhle donaty tolerovat. Ha. Barumc. Velice funny chat. Už je to dlouhá doba. Dneska jsi fakt absolutní, dneska jste hilarious. Toleranční patent, dík za 25, už je to dlouhá doba. Monster, dík za 25, Langmeierovo péro, díky ti. Tenhle humor se nedá tolerovat. No. Ok, sem ještě nejdu. Musím podívat, co je na druhé straně. Furt žádný upgradey, jsem smutný, tak moc smutný. Tolerance Vojtovi obezity hodil 50 korun a Rolling Joy emoji. Pánové tolerance, musím vám bohužel oznámit, že se další osoba, Vladimír Vladimirovič Putin, rozhodl, že opustí moji toleranční skupinu. Jste idiot. Kdy bude další ženský mod místo Morgany, je trochu useless. Až si přestanete doslova honit každý večer během streamu a po streamu ptáka nad svojí vlastní subjektivní představou toho, jak vypadá. Tak je součástí pozorování Idioti. Erotických a nahých instastreamů. Čili bych to viděl, že zhruba nikdy. Zkráceně penis. Se zaměřením na langoše. Já si třeba už nedokážu představit český film bez jeho klacku. Já mám ještě... to co dropnul. Vojto, toleruju to, že mluvíš, ale prosím nespívej. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál. Ty byla zrovna kytara, já jsem si chtěl zaspívat. Toleruju toho hodně, ale ne 60 kypanáky, co padají na zem v odhlučněném studiu nade mnou. To chápu, no. Musíš to občas prostě těm zoomerům říct. Bude mě nezajímá, ty vole, kolik vyděláváš, ty vole, z toho streamování nějakýho a kolik si prcal OnlyFans modelek, jo? Vypadá lustr, chápeš tu ty sígre? Ty, už na to nesahej, nebo tě hodím ven za cikánama, ty! Když budete dostatečně dlouho říkat dokola slovo tolerance, ty pičo, jsem nahoře. Vyvoláte boss všech tolerancí, tolerance. Co kurva? Co to je Feel Denkman? Tolerance žen. Co to je? To je tím, jak seš tlustej, když jdeš blíž, tak jí pupkem odstrkuješ dál, Vojto. Ty čurák. Jsi takej píčus. No, jako, já nevím, co je vtipnější, ty vole, tadyhle z té konstantní tolerance, a nebo to, když hrajou boomer střílečku a všichni se rozhodnou skupinově sdílet své panické story. Ty tamhle musím vylíst, jo? Tak to bude skvělý. To je takový ty... Já nevím, proč se to vždycky děje u těle z těch her. Rodinné stretnutí a sami páč a najviak. Slovenská tolerance. Rodinná stretnutí a prej. No dobře, no. Buď v klidu, jenom ti závidí, že jsi mega... Dík. Nechte mě prosím být.
ty pičo, to bylo těsný. Růžově nasvícená tancující žena, to je Blade Runner, to je doslova Blade Runner. Kdo říká, že ne, je troubá loser. To tancuje ta, to je Ana de Armas, já to poznám už jenom podle toho outlineu, jejího těla. Nejsem nijak jako žádnej honič, ale... Morganina intolerance, dík za 25. Ty mě dneska bolí záda jak zmrt, já si musím dojít na nějaký masáže, kurva. Nebo je lopatky, ale skutečně. Tohle se odevřelo? Nevím, co je horší, jestli tolerance nebo damše. Třeba taková tolerance je rasová tolerance, masová tolerance, Vojtova tolerance. No a damše je třeba damše. Tohle se odevřelo, ne? Toleruji tvojí toleranci. Někde bude ten článek, co potřebuji zničit. Netvrdím, že nejsi, ale krafak je krafak. To chápu. Když se takhle odevře tvoje prdel. Hele jo, hele, chlapci. Chápu, zase víkend, jo, váš thirst vás začíná ovládat. Přemýšlíte, jestli si vyhoníte teď, nebo až za 20 minut, jestli máte vůbec šanci to vydržet. I když všichni známe odpověď. Coffee Guy, dík za 25 korun, děkuju ti. Tolerantní tolerance, dík za 25. Na sestřihu Ani de Armas jsem si jednou natrhl péro a musel jsem na pohotovost. Skvělý. Krafák je spíš taková otcovská figura. A Frazio, soudě dle tvých memů, je to něco, co si hledala dlouhou dobu. To zbude. Toleruju Poláky, ale nemohu tolerovat Slováky. Slovopat není ani jedno. Sám tam ty kropí. On to jde udělat. Přidej tenhle emote plus X. Co? To je sračka. Kámo, to jak? To jak udělal? To jak udělal? Hacker, no. To je jediný vysvětlení. Celkem sick play, bratře. To je jak profi Quake 3 hráči. No, to jako jo, no. To je hodně profi. Nemá to zač. Doufám, že si na mě nezapomněl, Vojtíšku. Tolerance ukájení v ký... Oh. Tolerance Johnnyho Deppa, tak to je sračka. Doslova, no. Píča, jsem spadnul. Vymaštěný žebříky. My víme, Denny. Furikola? O můj bože. Totálně netolerují toleranty, co tolerují černé obyvatele. Jo, what the f... Tak teď nevím, jestli common bruch, nebo... Já jsem se v tom ztratil. Já si smažu ten, já si smažu bruch emote jako forsen. Ať nejsme zmatení. Čekaj, kolik je tady lidí na streamu? Napište smiley face, pokud koukáte na tento boomer shooter. A já vám řeknu, jak jste úžasní, že čumíte na takovýhle starý vykopávky, respektive hry, které jsou dělané, aby vypadaly jako starý vykopávky. Takto hojném počtu. Což mě nikdy nepřestane udivovat, že si můžu hrát, co kurva chci. Teda dobře, kromě multiplayerových her, ty jsou trošku krušný. Já netoleruji spoluobčany s obřízkou. Okej, okay, tak to je osobní nyní. It's personal. První čtyři napsali smiley face, chat na první čtyři musí být hodní. Nemůžete je označit a něco jim napsat, oni jinak můžou být jako překvapený, jaký zmrdí tady jsou a už nikdy nic nenapíšou do chatu, nesmíte je vyděsit, OK? Chcete aktivní chat? První čtyři. Musíte je tolerovat. Ach, kur... Ah, píča, teď se do toho spadnu. Ukázat jim, jak psát emotikony, jo? Naučit je, že když jeden cápek napíše na dono lulv, skopíruju lulv a napíšu ho taktéž, abych zapadl do kolektivního mravenčího hive mindu tohoto chatu. To jak daleko? Ok, tak tohle bude daleký jump, to si užiju, bratře. Tohle bude super. První pravidlo Fight Clubu. Když někdo ve Fight Clubu napíše lulv, napíšu ho taky. A poslední pravidlo Fight Clubu, jestli je tohle vaše první noc ve Fight Clubu, musíte spamovat. První čteři, naserte si zmrdi. Netolerance, nečekal jsem nic jiného.
Zítra jsou čarodějnice, což je den, kde se symbolizuje velká tolerance pro ženy. Ano, na tento den si pustím snímek kladivo na čarodějnice. Zdá se mi to naprosto vhodné. Kurva, jsem tak nadržený. A počkej, tady jsou free armory. V Rajtu máme menší sešlost. Kde máš Denisu? No vedle, právě proto to říkám. Přijdu o míru milovného Nakašiho a slyším, vylište si prdel a kurva, jsem tak nadrženej, lul. Já jsem občas trošku sprostý člověk. Někdo by řekl sprostý člověk, krapítek, ale někdo by taky řekl, že jsem úplně vymaštěný, sprostej retard, šlechtičurácký, nedostudovaný, plešatý píčus, žijící potrat a zbytečná existence na tomhle zechcaným povrchu země, kusu flákance jménem Česká republika. To se ale neříká nahlas, přesně jako to, že jsi ve Fight Clubu. Tak ten byl dost pomalej, ale tak aspoň něco, ne? Co tady vůbec děláte? K-U-R-V-A a proč sem vůbec píšete? Jestli vám to přijde normální, tak jste buď vymrdaná slovenská opice nebo nějaký 12-letý zasraně tlusí a nechutně spocený parchanti, co se omylem narodili. Opravu. Wow, to je sakra krutý. V České republice platí nulová tolerance alkoholu. Proto při řízení nemůžete nadýchat vůbec nic, jinak vás čekají pokuty až 50 000 korun českých, vězení na 3 roky nebo zákaz řízení na 10 let, nulová tolerance alkoholu i na Slovensku. To je debil. Pak jako jde hledat prostě části českého zákona, kde figuruje slovo tolerance. Píčovina Vojto si sprostý tak akorát a komu se to nelíbí, ať ti klobouk políbí. Tolerance sprostých slov. Je funny, co spustí jedno blbé dono do lóru rasová tolerance. Je to docela funny, no. Jaj, teď to není ten tolerance v technickém použití znamená přípustnou odchylku od předepsané nebo jmenovité hodnoty veličiny, často rozměru. Na koho tady zkoušíš tyhle ty chytrý keci? Obvykle se udává jako toleranční pole, to jest rozsah přípustné odchylky v kladném a záporném smyslu. Vole, kde je ten skurvený klíč? To by se dalo říct, že svoje donátory netoleruješ. Já je toleruju, akorát je nesnáším. Ale tiše, rozumíš mi. Tolerance nebo snášenlivost znamená ochotu, schopnost nebo možnost člověka nebo společnosti žít vedle lidí s jinými názory, postoji a přesvědčeními nebo přijímat či dokonce snášet něco samo o sobě spíše nežádoucího. By the way, Hajzetovi vyměřili větší průměr z těch reklam než Melicharovi Omegalul. Tak Hajzet má větší průměrný diváky, ne? Však Hajzet, když odpoledne ty vole vysílá, tak dost často je největší český streamer, když zrovna reaguje na něco, na co je tam tisíc lidí. Takže to dává smysl. Plus to Melicharovo vyměření je kurevský nízký. Jo, ukazovalo mu to $25. Ty vole, $25, Čeky tam má tak 3 kila, ty vole, a mě tam vyměří $6,500. Kurva, já bych to fakt jako měl vzít jako jedinej, už jenom kvůli tomu, jak kurva velký prachy tam mám prostě, neuměrně k tomu, kolik nabízejí zbytku Čechů. Jenom abych nasral ty vole další streamery, že do prdele ten nejbohatší zmrt z nás, tomu ještě nabízejí ty absolutně největší prachy, vyloženě je za nic. Lákavé, no. Tak, zavolej sama. Kurva! Sama, já to koupil! Tak to vem, ne? Ne. Ne, nemyslím si. Dva. Broušení na rovinách, v hrotových bruskách nebo bruskách na díry ve stupni přesnosti IP od 4 až 2 včetně dodržení tolerancí tvaru a polohy. Míru latentní kriminality ovlivní, tolerance poškození, neoznámí, u různých druhů trestních činů existuje různá tolerance, souvisí se závažností té, které trestní činnosti a obtížnosti dokazování. Že kurva, já jsem teď neposlouchal, co se soustředil na to lítání. Je hustý, jak ta hra vypadá zároveň hůř a zároveň mnohem líp než Cyberpunk. Hlavně není označený marker, já nevím, jakoby na kterém ostrově. Má být teďko progres storíčkovej. To jak rychle stíhají ty zmrdí donatovat? Teda, tohle neklipujte, OK? To by mohlo... Ten klip vystřižený z kontextu by mohl vyznít tak, že jako nemám úplně rád lidi, co podporují tohle vysílání. I když jsem odmítnul reklamy, protože je to tady doslova tahaj, donátoři.